Nastupová kvalita ten vstupován je podle historii součástí mistrovství světa. Před 4 lety jste ukázali, že Čechů není mohlo poslední vlastní rád. Přesujte se FIBA a organizační výbor mistrovství světa a pohody nyní. Stačí poslat ten ten festivalu, kde je přes pomoc na 87 a každá vaše FIBA bude přímo na paní Čechá. Děkujeme. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah!
Thank you.
Yeah!
Thank you.
Ale já jsem tam u nás vyhodnotil někdo. Second personal foul from the number 4, Talia Duda. Thank you.
The scorer of the game was 17 points.